Hele, a kdo si myslíš, že dneska vyhraje? No, já si myslím, že by mohla vyhrát Bohemka. A oni teďka trénujou, tak nepůjdeme se podívat? Můžeme. Tak jo? Koukej na ty klokany, který se ti líbí nejvíc? Hele, asi ta 33. Cože? Mně se spíš líbí ten vpravo. Hele, a který má podle tebe nejhezčí zadek? Ty jo, počkej. Hele, koukej, co to je 15? Ta je top. Jo, ta je top.